pohádkový král pasoval nové čtenáře otrokovické knihovny. Seniorky soutěžily o Miss Staré koleno. A mladí atleti se naposledy utkali pod širým nebem. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Konec září je v Otrokovicích už mnoho let spojen s Michalskou poutí. Letos navíc přálo počasí a tak se v parku před společenským domem sešly tisíce lidí. Stalo se už tradicí, že jak pouť na 1. máje, tak i Michalská pouť nabízejí návštěvníkům to nejlepší z kulturní nabídky, která v naší republice existuje. V parku před společenským domem se tak představila již řada hvězd, které je možné zhlédnout kolikrát jen na jejich samostatných koncertech. Lidé z Otrokovic tak mají obrovskou příležitost, navíc zcela zdarma, zažít kvalitní zábavu. Na tuto pouť přijel například František Nedvěd oslavit své 70. a zaplněný park si s ním zaspíval legendární písně z dílny bratrů Nedvědů. Někdo ještě zkouší zvát, kdo se mnou někdo zpívá. Někdo ještě zkouší zvát. Desítky malých školáků se staly novými čtenáři Otrokovické knihovny. Do nové role je pasoval král, kterého letos představoval místostarosta města. Dneska byli pasováni do stavu čtenářského prvňáčce druháci naší základní škol. Ceremoniál se mi líbil, bylo vidět, že opravdu se jim to líbí, jsou natěšení, těší se, věřím i na to, že budou číst, protože děti čtěte, protože toto je opravdu základ. Kdo moc nečte, tak se mnoho nedoví, takže já na vás apeluji, abyste četli. Je to vlastně vaše vzdělávání, budete se s tím střetávat celý život, ať už odborná literatura, nebo romány, dětské knížky, pohádky. Takže já jsem rád, že opravdu všichni přišli, kdo mohli, že byl plná obřádní síň. Děkuji paní učitelkám, že přišli, děkuji tady kolegyni z knihovny, že to přichystali a jsem rád, že tato akce tady probíhá každoročně. Pasování nových čtenářů bylo součástí celého týdne knihoven, při kterém ta Otrokovická připravila řadu doprovodných akcí. Stalo se již tradicí, že 1. říjnový týden je věnován knihovnám. I letos se k celorepublikové akci Týden knihoven přihlásili pracovníci odboru školství a kultury Městského úřadu Otrokovice a jeho oddělení Městské knihovny, kde jsme připravili nejen pro své klienty, ale i širokou veřejnost pestrý program, zahrnující přednášky, besedy, burzu knih, pasování žáčků druhých tříd městských základních škol na čtenáře a registraci zdarma. Možnost zaregistrovat se do knihovny na rok zdarma využilo 38 dospělých čtenářů a 168 dětí a mládeže, včetně nespasovaných žáčků. Tímto počinem vlastně chceme přispět k rozvoji čtenářství v naší populaci a také k rozvoji čtenářské gramotnosti u nejmenších dětí.
Myslím si, že letos se vydařila i burza knih, kdy se během 2 dnů prodalo 243 výtisků. Kladným ohlasem jak u učitelů, tak i žáků se setkala interaktivní beseda pod názvem Nebezpečná anorexie, se kterou mezi žáky 7. a 8. tříd základních škol zavítala spisovatelka a scenáristka Petra Dvořáková. No a celý program zakončí setkání s publicistou a novinářem Bohuslavem Matyášem. Chtěla bych poděkovat všem, kteří se na přípravě letošního programu Týdne knihy Městské knihovně Otrokovice jakkoliv podíleli a hlavně občanům, kteří vlastně donesli knihy na burzu a přispěli tak k tomu, aby knížky ještě využívali další čtenáři. Další kontrolní den se uskutečnil na stavbě městské sportovní haly. Práce pokračují ve svižném tempu a jistě směřují z vnější rekonstrukce do vnitřních prostor. Zatímco část stavbařů dokončuje opláštění budovy, včetně zateplení, uvnitř už se chystají další rekonstrukce. Zatím ta spolupráce probíhá dle podepsaných smluv a dohod. Termínově samozřejmě došlo nějakému posunutí, nicméně by to zdůvodněno, takže opět máme tady ten kontrolní den, takže kontrolujeme aktivně, co se na té stavbě děje, jestli to v souladu vlastně s projektem, jestli je to i časový harmonogram dodržován. Tak vidíte, že práce probíhají podle harmonogramu, který je součástí posledního dodatku. To znamená, finišujeme ty konstrukce, které se musí zavřít, než klimatické podmínky budou natolik nevhodné, že budeme moct dělat jenom uvnitř, nebo budeme moct budovat pouze ty vnitřní konstrukce. To znamená, tady vidíte na té přístavbě, že finišujeme konstrukce nosné střechy, tak aby jsme střechu mohli co nejdříve udělat. No a na samotné hale vidíte zateplování toho samotného objektu, ty práce na tom zateplovacím systému. Otrokovická beseda slavila 20 let od svého založení. Kulturní dům připravil pro návštěvníky týden plný akcí, včetně komorního koncertu, divadla nebo muzikálu. Vyvrcholením byl pak koncert Lucie Bílé. Otrokovická beseda lákala po celý týden na pestrý program. Návštěvu kulturního a kongresového centra si nenechali ujít stovky lidí. Velký zájem byl o představení amatérského divadla Teatr a přišli se podívat i pamětníci a lidé spojení se založením Otrokovické besedy. Tak bylo to velmi hektické, protože jsme nepočítali, že se budeme tak brzo do tohoto objektu stěhovat. Stěhovali jsme se de facto po té potopě a stěhovali jsme se do ještě rozestavěného objektu, kde se dodělávaly podlahy, prostě spoustu věcí nebylo a to se dodělávalo už během naší činnosti, kdy jsme dělali kulturu. No, vzpomínám na všechno ráda, vůbec na to působení vzpomínám ráda, protože jsem kulturu měla, znovu říkám, ráda a bavilo mě to, vlastně jsem... Musím konstatovat, že se nechodila do práce, nechodila jsem prostě za něčím, co mě bavilo. A neustále se dívám ještě na fotky a vzpomínám, co bylo a co mohlo být a co nebylo. Které hvězdy vám utkvěly v paměti? Hvězdy? Tak myslíte jako tady na besedě nebo dřív? Tak dříve ještě na společenský domů třeba pan Lukavský, tady teď třeba pan Zedniček, paní Paulová. Byly taky zajímavé ty předsilvestrovské večery, kdy jsme si pozvali herce a pak jsme se s nima domluvili, že půjdou mezi lidi a to se lidem strašně líbilo, že vlastně mohli udělat takový předsilvestr s hercema. Co byste popřála Otrokovické besedě do dalších let?
Tak hodně, hlavně velkou návštěvnost, aby dělali dobrý pořady a byli dobře navštívení a všechno klapalo. Asi největším lákadlem v rámci oslav 20-letého výročí otrokovické besedy byl komorní koncert Lucie Bílé s Petrem Maláskem. Vyprodaný sál ocenil zpěvačku obrovským aplauzem a ve foaje se hned po představení mluvilo o nejkrásnější akci za poslední roky. Já mám tu čest popřát otrokovické besedě všechno nejlepší k narozeninám. 20 let je krásný věk, ale vám bych přála aspoň 200. Přeji vám hodně nadšených posluchačů, diváků a hlavně taky stejně nadšený interprety, jako jsem já. Jsem tady ráda a těším se. A vážím si toho, že můžu s váma slavit. Hej. A léta zvejnem andělu, když dýchá vlání dál, pak sám je cíl svých údělů a z lásky zmírá málem. Být dítětem svítící a místo lám zářit v ulici. Být zázračným dítětem, tak smích a pláč já míchám. V otrokovickém senioru soutěžili tamní dámy o Miss Staré koleno. Již samotný název akce napovídá, že při přehlídce bylo spoustu legrace a sami seniorky berou život s nadhledem a humorem. Naše spolupracující firma nám vlastně nabídla možnost uspořádat soutěž, která se jmenuje Miss Staré koleno. Pořádá se již čtvrtým rokem v rámci celé republiky na vybraných domovech pro seniory, takže v letošním roce jsme byli my osloveni. Měli jsme vybrat vlastně 5 soutěžících, kteří se už 14 dní dopředu tak nějak připravovali na volné disciplíny a společně s paní vizážistkou, která tuto soutěž zaštiťuje, vybírali oblečení a jakýsi outfit a make-up společně připravovali na dnešní soutěžní odpoledne. Charita svaté Anežky uspořádala den otevřených dveří pro veřejnost. Lidé se tak mohli přijít podívat do pečovatelského domu nebo například do azylového domu pro lidi bez střechy nad hlavou. Příležitost využili také žáci ze škol. Tak jako každý rok jsme pozvali všechny, kdo mají zájem poznat činnost Charity svaté Anežky. Vlastně všech 9 sociálních služeb můžou si pohovořit s vedoucími i s pracovníky, podívat se do prostoru. Největší zájem je teda ze škol, což nás těší, protože aspoň můžeme nějakým způsobem říci studentům, jak se poskytují sociální služby, ale samozřejmě chodí i běžná laická veřejnost, i odborná. Součástí dne otevřených dveří byl i nábor dobrovolníků. Hlásí se k vám někteří a pokud by se chtěli hlásit,
kam mají přijít? Tak letos děláme v rámci Dne otevřených dveří také nábor dobrovolníků ve spolupráci s Maltézskou pomocí pro činnost v domově pro seniory. Je možné přijít na adresu na ulici 1617 a můžou se dotazovat u sociální pracovnice anebo u vedoucí služby. Co musí splňovat, jaké musí splňovat podmínky zájemci o dobrovolnictví? Tak zájemci o dobrovolnictví musí splňovat jednak mít čistý rejstřík trestů, jednak mít vůbec zájem o to s těmi seniory pracovat. Je to hlavně o tom trávit s nimi volný čas, jo, být jim takový jakoby společníkem v těch dlouhých chvílích, jo, kdy oni prostě na tom domově se třeba nudí, a pak jakoby další podmínky vysvětlí Maltézská pomoc. Poslední letošní venkovní atletický přebor mládeže se uskutečnil na stadionu na Štěrkovišti. Závodníci z celého kraje i přilehlých regionů se utkali ve čtyřech disciplínách a dvou věkových kategoriích. Tak máme tady 13. ročník otrokovických vícebojů atletických přípravek. Akce se stala již tradiční. První říjnovou středu se utkáváme takhle každoročně. Máme tady děti ze 7 družstev. Je to zároveň jako krajský přebor Zlínského kraje. Závodíme v kategoriích ročníky narození 2006 a 2007 starší přípravka a mladší přípravka jsou kategorie 2008 a mladší. Soutěží se ve čtyřech disciplínách, sprint na 50 metrů, hod, mladší kategorie že tu raketkou, kterou známe ze zdravého pohybu do škol, starší kategorie že kriketákem, potom je tam skok daleký a na závěr běží děti delší běh, řekl bych takovou střední trať, mladší kategorie 300, starší 500, výsledky dosažené se obodují a součet bodů dává vítěze čtyřboje ve čtyřech kategoriích. Bude tady zhruba, máme odprezentováno 175 dětí a je to víceméně jejich poslední letošní závod venku. Halovýma závodama budeme letos zřejmě šetřit, protože se budeme těšit na příští rok na zrekonstruovanou městskou sportovní halu. A při memoriálu doktora Podmolíka, který je letos ochuzen o kategorie přípravek, také vzhledem k tomu, že nemáme to zázemí té městské sportovní haly, uvidíme pouze kategorie mladšího a staršího žactva. Tímto vás na memoriál doktora Podmolíka 4.11. v sobotu zvu, tentokrát s využitím zázemí areálu sportovního areálu Baťov. To je ode mě vše, těším se na příště. A nezapomeňte, ve středu 19. října se v otrokovické besedě koná kabelkový veletrh. Tak přijďte.